Jelikož už u nás ve městečku nasněžilo, tak se kluci rozhodli, že si zajedou na výlet do teplých krajin. A rozhodli se, že si pojedou zaplavat k moři. Všechno bylo fajn a všichni si užívali den u moře až do té doby, než se stala jedna špatná věc. Všichni jsme se totiž z ničeho nic ocitli v podvodním vězení. A teďka musíme plnit Poseidonovy úkoly, aby jsme se z toho vězení dostali. Podaří se nám splnit jeho extrémně těžké úkoly a dostat se zpátky. Na souš, to všechno se dozvíte v dnešním videu. Lidi, máte radši teplo anebo zimu? Pokud máte radši teplo, tak dejte like a pokud zimu, tak napište dolů do komentářů a my jdeme na video. Tak, ještě tady jeden párek v rohlíku, no a myslím si, že mám Dělej, dalo! Jo, už jdu, kluci! Dělej, už mám všechno, jo, mám všechno. Dobrý, ale v klidečku, už jdu, jsem zbalený, mám jo, úplně všechno, koukněte, vzal jsem si sebou tady takovéhle lehátko, pak tady mám ještě deštníček a mám tady svačinku párečky v rohlíku. Dej mi to, až. No dobré, tak jo, tak tady máte každý jeden a zbytek je až na pláž. No to máš, kluka, ne, jsem nechtěl to ukrás, ale. Čo tady je? Čau, Nube? Nube, co tady chceš? Nemohl bych s váma jet do teplých krajin, prosím. Mě je tady hrozná zima, já bych s váma chtěla hrozně jet do teplých. Když nejsi oblečený, tak se divíš snad? Jo, tak si tady jenom v plenkách. Já nemám asi. Jo, Nube, hele, víš co, ty máš teprve ještě plenky a tady tento výlet je už jako pro starší kluky, takže Nube, ty asi s náma nemůžeš jet, hele, Nube, jako asi jdi pryč. Právě. No, tak by mě takto odpalkujete, tak. No, sorry, Nube, až budeš starší, tak čau. No, čau, Nube, čau. Tak čau. Co, kluci, tak jedem, jste připraveni? Jo, no, jedem, tak kdo tak, já neřídím taky, takže kluci, řiď. O, tak je to na mě, tak se když tak potom vystřídáme. No, tak to vůbec. Tak jo, kluci, vyrážíme. Jedem. No, super, vzal si hned první trubku, co tu je. Ale prosím tě, nech mě bejt. Hurá na výlet. Jedeme. No, kluci, tady zastav, tady je to místo přímo, hele. Jo, tak, dobře. Tady na pláži dokonce už na nás čekají tady tyto vodní skutry. Na těch si budeme moci dneska zajezdit, to bude úplně zábava. Vypadá legendárně. Tak já skáču na tenhle a jedu. Ty jo, počkej, já si tady dám ještě takhle pěkně srátko, no a dám si tady i ten deštníček. Já tež bych to takhle udělal asi tak, oči asi tež tu hodím. Jo, ještě si tady položím ty párky v rohlíku, ať se mi nenamočí, hele, beru si tady skuter. Ne, ten je můj. Ale ještě předtím, než pojedu, tak mám lidi na vás otázku. Byli jste třeba v létě, nebo teďka někdy, nebo celkově někdy v životě, někde u moře? A pokud ano, tak mi napište do komentářů, kde jste byli. No a pokud jste nikde nebyli, tak napište, že jste nebyli, ať aspoň víme. No a kluci, co, jdeme se někde podívat, jdeme se tady nějak projet? Jasně, jedem. Chtělo by to nějaké skokánky, víš co, tady to by byla pak větší sranda asi aj. Jako jo, nějaké skokánky by se hodily, no ale tak bohužel to není pro žádné začátečníky na těch skutrách, že jo. Hej, vidíte, jak se tahle ta voda tady začíná trošku měnit, že je taková tyrkysová, nebo to vidím jenom já? To jo, jako no. Mně přijde jako ta voda furt taková jako mokrá, furt podobná. No jasné, ale hej, počkej, hej, stůj, dívej se, co je to pod náma? Co, tady se něco, hele, dívej, what? Kluci, já to vidím, počkejte, já plavu k tomu, pojďte zatím. No už jdu, hele, když to jsou nějaké mince, a kolik jich tu je? Počkej, já si je zkusím takhle vzít, jo, sakra, ty mince nejdou vzít, a? Topím. Ne, dělej, počkej, já tebe takhle bouchnu, ale plav nahoru. Jo, dobrý, tak. Kluci, zkuste nějak sebrat. Jo, počkej, já si tež takhle nadechnu. Tak jo, klukám, jdeme dolů, pojď. Jo, tak. Jo, tak jo, já beru tady tyhle ty. Tak počkej, mám další a tak. Mám tyhle ty poslední. Ještě tady. Super. Nice, paráda, že máte ty, tak počkat. A nejsou tady ještě někde nějaké další? To by tu mohly být, jo? Mohly by, no. Hej, co mi tady krade to moje kojiny? Co tady? Tak za to budete opravdu potrestáni, jo. Počkejte, co to je nějaký posledný? Zavřu vás všechny do vězení teda a skysnete tam, ne, že to co se to děje, ono se to tu nějak točí, tu je nějaký výrok. Au. Ještě, že to je ta voda, to je to. Kde to jsme? A kde to jsme, to byla? Teďka jste polapeni v mojím vězení a tady budete, dokud já nerozhodnu. Aha, ne, Poseidone, tak si se zpamatuj. Nenechávej nás tady ve vězení, však ty máš být dobrý bůh, ne? Však my jsme ti jenom vzali pár penízků. Vůbec, tohle se nepočítá, až se rozhodnu, tak vás potom pustím. Zatím se mějte. Thank you.
Sakra, kluci, co teďka budeme dělat? My jsme tady uvízli. No já vůbec netuším, ale napadá vás něco? No, jako možná by se nám mohlo nějak společně podařit přelez třeba tady k tyto mříže, ale jak bychom to udělali? Že bychom se zkusili třeba jeden na druhého nějak postavit nebo něco takového? No jasně, ale musíme být takový mazaný. Jestli tak kluka, budeš ta podpora? Počkej, ne, tak já jdu takhle na tebe. No počkej, tak klukán, já jdu teďka takhle na tebe. Tak, pojď. Počka, sakra, já jsem to nezvládl. Kluci, vyskočte za 3, 2, 1, teď. Hop. Tak, dobrý, tak jo kluci, super. Já jsem to přeskočil, no a teďka musím vymyslet, jak vás odsaď dostanu, hele, počkat, co to tady je nějaký parkour. Jdi, to jsou nějaké bedny, to jsou bedny. Kde jsou bedny, jo, tady vidím bedny, počkej, ukáž, jo, nice, je tady nějaký krumpáč, tak, pojďte. Tak rozbij to. Ale dobrý, už na sobě nemusíte sedět, kluci. Výborně, no tak se země, koukám. Ne, já se ponosím ještě. Ne, já teď nechcu, se země. Hele, počkej, ale tady, co děláš? Tady v tyče se kluci ještě něco bylo jiného. Koukejte, já tady mám ještě nějaký meč a ještě nějaký zlatý jabka. No a tady na druhé straně jsou nějaké armory, možná se nám budou hodit. Třeba budeme muset fightit nějakýho toho Poseidona, nebo já nevím, co všechno by se mohlo stát, ale jako já si ten armor radši vezmu. No tak jako určitě se obereme, tak jo, co jsme? Jo, tež. To nejsme nesmrtelní, ne? Snad. Tak, vybavení bychom teda byli a myslím si, že tudyma by se dal nějak proskákat tento parkour. Hele, koukejte. Tak pojď, jdeme to vyskákat, hele. Ale to nebude nic těžkého. Skáču, jo, počkej, teďka si tady. Hop, jo, teďka patrně, mě spadnem. Dobrý? No tak jako jo. To ne, já spadl. A kocorku, ty si noob. A já hned za tebou, sakra. A takže jste oba noobové a jenom já jsem tady profík. No tak, za kukaj ty spadneš. Další blok, dobrý. Tak teďka tady na slime blok. Jo kluci, já jsem to dal. Tak to ti celkem počkej, závidím. Já už tam za chvilku budu tež. Tak pojďte kluci, pojď. Kocourku, co ty děláš pod dole? Tak, no dobrý, paráda, už si konečně tady. No a kluci, jak se teďka odsaď dostaneme, protože oni jsou tady další nějaké dveře a ty dveře nejdou otevřít vůbec. A počkej, a tak neviděli jsi, co dělal náhodou ten Poseidon? No ale podle mě to bylo něco s tím trojzubcem tam, jak on ho tam hodil, tak se to otevřilo, no. Ne? Já ho zkusím tady vzít. Ne, ho, spadneš tam. On nejde vůbec vyndat. Počkej, já ho zkusím vyndat, vzít. Počkej. Ty, ale fakt on nejde vyndat, klokan. Pojďte, zkusíme za to všichni tři zarvat. 3, 2, 1, hej, rup! A tak kluci, a vypadá to, že ho máme. Jo, super, tak konečně. No, ale ty dveře se furt neotevřely. No jo, to tam podle mě ale musíš hodit znova. Já si jo to tam, dělej. Jo takhle, aha, počkej, takže bum, tak. No hodil jsem to tam a jo, ty dveře jsou tak otevřené. No tak pojď, jdeme. Ty jo, tohle vypadá hodně. Dívej se na to. No, jako je to tady zajímavý, kde to pro boha jsme, ale. Já vůbec netuším, ale. Vedou tyhle místnosti. No, to by mě taky zajímalo. Tady není asi. A co tady? A tu je to zamčené kluci stejně, takže jako tam se asi úplně teďko nedostanem. No tak tam se nedostanem, takže bychom mohli jít možná tady dál, ne? No asi půjdeme takhle. Ježiš, tady je zase do Jak to, že se vám podařilo utéct, to mi řekněte, jak se vám to povedlo. No normálně jsme prostě, jsme mazaní, víš, Poseidone, jsme prostě dobří. Čím jste byli vyvolení? Co není možné? To si píš, že jsme, to si píš, kamo, jsme úplně nejlepší. Vy jste moje coiny, hele. To je život. No jako ale tak ty coiny prostě ležely jenom v oceánu, tak jsme si je vzali, jako na to není nic špatného. Tak víte co, za to, že jste mi je ukradli, tak pro mě budete muset splnit pár úkolů, že? No dobře, tak, no. Tak jako jo. Klidně, jaké jsou, povídej. Tak jeden z těch úkolů je, že na tento ostrov právě útočí piráti a potřebuji, abyste je zastavili. Aha. Právě teď. Jo. Jo tak, aha, tak proto tam bylo nějaké to brnění a tak, no tak to se nám bude hodit. No jasný. Tak kde to je zastavit? Jo, tak my se o to postaráme, Poseidone. Asi nám nic jenom ani nezbývá. Tak vám přeju hodně štěstí teda. Jo, tak díky, tak zatím. Dík, čus, tak posi, ale kluci, čest. Tak pojďme na to. Pryč. A ty jo, what? Kde to jsme a kde vůbec jsou vlastně ti piráti? Ale já vůbec nevím, ale musíme se odsaď takhle proskákat. Ale to vypadá, že jsou zbytky nějaké pirátské lodi. Wow, ty jo, tady je nějaká úplně lepka, toho jsem si nevšiml. To byla celkem strašidelně i takhle, podle mě. Jo, jako je, vypadá to docela strašidelně. A hele, kluci, tady to vede do nějaké jeskyně. A dívej se, tu je takový ostrov, hele, to pak. To je fakt ten ostrov z toho, ze SpongeBoba, jestli víte, co myslím, ne? Jak je vždycky v tom úvodu, tak takhle to vypadá. Jo, jako je to docela takový podobný. A koukejte, kluci, tady ještě nějaká další jeskyně a ty jo, co v ní je. Hele, kluci, dívejte na to, tady jsou nějaké stvoření a to vypadá jako úplně nějaké husté želvy. Oni na sobě mají takové drahokamy. Hej, nezabijí kluky, au! No, ale jak chci ty drahokamy? Ne,
přestaň jí zabíjet, hej, přestaň tady zabíjet ty želvy. Dívej se, já jsem si ho chočil, jedu. Koukej dokonce, tyjo, na těch želvách se dá takhle dokonce jezdit, ale vidíš? Co? A jo, tak to je mega hustý. Tak to je dobré motorové vozidlo, jedem. Tak no, ale kluci, my musíme jít přece zachránit tento ostrov před těma pirátama, ale kde se... Bohužel, to počká, já si chci ještě zajezdit. Ale třeba se turima někde dostanem, koukejte, tady ve skalách něco normálně vede, hele, to je nějaká cestička. A tak pojďme asi tu ale Klokan, pojď. No, tak dobře, tak jdu. Hele, tu to vede tak dokonce i za ten vodopád, my se projdeme doma za vodopádem. To bude drsně, je to co zážitky ty, úplně. Jo. Já jsem nikdy takhle za vodopádem nebyl, to je mega hustý. To asi úplně nejsou Niagary, že? No, tohle to asi není Niagarský vodopád, teda to určitě ne. A tak to nevadí, ale stává se. Hele, koukej, my jsme se tady dostali do nějaké džungle přes tu cestičku. Jumanji. A ty jo, všude jsou tady liány. A, brý, tak. Tak nahoru. A dívej se, hey, to je nějaká rozbitá loď. Nahoru, pojď. Jaká loď? Nějaká rozbitá loď? Já nevím, ale vidím rozbitou loď tady. A, počkej, mi to nejde vylézt. Jo, dobrý. Jo, já jsem nahoře a jo, taky tež... vidím nějakou rozbitou loď. Nazar, kocur. Čest, čest, dalo. Hej, já myslím, že něco bude, takhle v téhleté lodi, nebo takhle? No jako, nevím, nemyslím si, že by tady jako něco bylo. Tady nikdo. Hele, není. Kluci, kluci, hej, kluci, já si něco vidím, je. Koukejte, tam je další nějaká loď pirátská. A dokonce tam vidím nějaké piráty. Tak to asi bude ta loď, které mluvil ten Poseidon, že jo? No asi jo, tak jdem tam. No asi budeme, sakra, tady musíme takhle nějak se skákat dolů. Au, dobrý, jsem dole. Ježíš, už opomíně asi ti piráti. Ježíš, pojďme je zabíš. Hele, oni tady někoho zabili normálně, koukejte. Au, tyjo. Ajo, bylo. To tu nějak vybuchlo. To byl podle mě můj meč, hele. Jako nechci nic říkat, podle to byl můj meč. Tyjo, no, to bylo zajímavý, teďka to celé září. Ale koukejte, ti piráti tady zabili normálně nějaké dva místní. Takhle, chudáci, bohužel to je život. No pojďme nic na tu pirátskou loď, jdeme se vypořádat všechny zmírně piráty. Tak, pojďte piráti. Já vás zničím všechny do jednoho. Na tu máte blesky, hromy, svody, všechno možné, hej. Pom, to máte za to, že tady útočíte na Poseidonův ostrov. Já si zabijte všechny, Klokan, máš za tebou jednoho. Počím, spadl dolů, já ho budu kamikadzi. Paráda, tyjo, kocourku. Já tady ještě fajtím s nějakým kapitánem. Oh, jde po mi tady ještě nějaká pirátka, pomoc, kluky, díky. Tak jo, počkej, já už ti pomáhám, dobré. Tak jo, dobré. Je po nich. A ještě bych se šel kouknout tady dolů do podkroví. Ale dívej, tu jsou další, hele. A dostanete blesky. Tak ještě, musíme zlikvidovat. Žádáme se, se s nima, tak, tady máte. Dělej, musíme je zabít, ale už. Tak, super, ještě těle poslední dva snad, ne? Tak. Jo, dobrý, je po nich, paráda. A hele, kluci, tady se nachází ještě nějaká kajuta. Nějaká kajuta? Nic no, nevím, nevidím. Asi možná nějaká kapitánská, kdo ví. Okej, okej. Ještě je další! Hej, počkej, musím ho zabít. Počkej, ale ten nevypadá jako pirát. Já jsem byl zajatej právě. Aha, je zajímavý, ty spadky k tím dvou tam, mrtvým? Ne, no piráti mě zajali právě. Tady na té lodi. Jo tak, ale vidím poklad, beru a mizím, beru čáru. Jo, jako ten poklad asi bychom měli vzít, ale co když ten poklad opět a zase patří tomu Poseidonovi. Tak má hold smůlu, ale už je to naše, bohužel Petr žel pro něj, no. Hele, ale ty zaječe, ty jako by si mohl jít možná s náma, ty bys nám mohl poradit, jestli žiješ tady na tomto ostrově. No, ale jediná cesta, jak se odsaď dostat je, že musíte do podlubí za SpongeBobem. A tam se dostanete jedině tak, že se necháte spláchnout vodopádem. No, aha, za SpongeBobem? Hele, hele, jako kluci, za SpongeBobem to nezní vůbec špatně, to by mohla být zábava. SpongeBob. No tak to, aby jsme si ale pohli do toho portálu, než se tady dostane ten Poseidon a než zjistí, že chceme odsaď zdrhnout. Ale my, že máme to jeho zlato, to je podle mě další. Dobré, přestaň tancovat a jdeme, ne? Jo, tak jo, mizíme. Jo, běžíme. Tak, rychle směrem k vodopádu, kudyma se nám dostaneme nejrychleji odsuť? Pojďte za mnou, já vás dovedu, já to tu znám, já tu bydlím. No jo, ty určitě, prosím tě, ty jsi tady sotva hodinu a už si myslíš, jak to tu znáš. No dívej se, dívej, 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 dívej. A víš, co ti na to povím teďko? Padáš. Pojďte za mnou. Ale stejně nejsi u vodopádu, vidíš? No, ale jsme u té lepky a to je kousek odsaď, však co robíš zase? Au. Jo, tady už je vodopád před náma, už ho vidím. No, lezem nahoru. No, to je ten tak, vodopád. Tak rychle jdeme tam. Hej, vidíš to, a jak to takhle navazovalo, že jsme se aj mysleli, že ten, kdyby takhle ten ostrůvek je kdyby od SpongeBoba. A dívej se, ke komu jdeme. Ke SpongeBobovi. No, to je pravda, aha. Tak počkat, kluci, já teda tady připravím a skáču do vodopádu. A kde jsem se tě objevil? A jak to vypadá? A jak to zvukoucí? A kde to jsme? O, kluci, my jsme se proměnili na postavy ze SpongeBoba. A jeda, tam je Poseidon. Cože? Nás tu je ten trpák jeden. Tak vážně. Do koho jedeš? Pak ti zahrát na fletnu? Ty, jak si ho považujete? Jít na můj ostrov, ještě mi ukrást moje peníze, moje coiny a ještě se s tam dostat, tyjo. No víte, Poseidone, nevím, my jsme prostě mazaní, já už to říkal. No, tyjo, tak
to opravdu... No ale Posejdone, ty jsi mi sebral všechny ten poklad, co jsem ti ukradl tam. Tak to ale, hele, dám vám takový útrum, ale jediná cesta, jak se s tím vám můžete dostat, je ta, že mi uděláte krabí hampáč. No, kluci, jako... Musíme ho uvažit. Ale ten bych si dal já. Ne, Patriku, to budeš muset vydržet bez toho. Jasně. Ty si dáš nějaký zbytky. Jasně, buď drahý, Patriku. Tak jako já ten, já jsem schopný nějak jako udělat asi ten krabí hampáč, tak pojďme do křupavého kraba. Běžíme. Tak jo. Tak já vás počkám. No, kluci, já vám ho objednám a vy ho uděláte, jasně. Takhle bych to jako viděl ten plán. Jinak lidi, já mám ještě na vás takovou otázku. Chcete, aby jsme natočili nějaké další videa ze SpongeBoba, jako úplně samostatné videa ze SpongeBoba, udělat tady nějaké příběhy a tak? Tak rozhodně dejte na toto video like a pokud tady bude hodně lajků, no tak natočíme nějaké takovéhle díly ze SpongeBoba. Hej Sepiáku, pojď už! Měhým. Jo, dělej. Patriku, vy jste trapní, úplně oba dva zase, ach jo. Jo, to není vůbec pravda, Sepiáku, uklidni no, se ty nabručen čepu. No, že to říkáš zrovna ty. No, vy jste máme taky trapáci, to není možné. No tak já se jdu asi zeptat pana Krabce, jestli si tady můžeme udělat nějaký ten krabí hambáč. Jdu za pokladu. Pane Krabci, pane Krabci! Spačkové, co tady děláš? No víte, já jsem tady potřeboval přijít, protože... No já nemám směnu, já vím, ale já bych potřeboval udělat krabí hambač pro pro Neptuna, pro toho, pro Posejdona, protože pokud ho neudělám, tak nás asi zabije, nebo zavře do vězení a tak, a pak už nebudu moci chodit do práce. No jo, ale krabí hambač teď nemůžeš udělat, když nejsi ve směně. No jo, tak jeden hambač, pane Krabci, to by se dalo nějak vymyslet, ne? No, jo, ale jedině za prašule. A prašule. Sakra, já žádné prašule nemám. Hej Patriku, Patriku, nemáš nějaké prašule? No, počkej, podívám se. Ale zase jo, tak trapný ty SpongeBobe. Ach tak, jo. Tak jedej tomu, dej tady tomu, Krabcovi. Jo, Patriku, tak, kolik chcete, já vám hodím. No, tak hodím vám třeba no, takhle. No, to stačí za krabí hambáč, ty hlupáku, Patriku. Ale udělejte si jenom jeden, ano, přijdu si to zkontrolovat. Jo, jenom jeden bude, tak. Tak jo. Takhle tady vezmu SpongeBobe. Nějaké ingredience si na krabí hambáč. Jeden krabí hambáč ještě pak máš udělat. Jo, obrácečka, počkej, teďka tady dáme maso na grill. Tak, teďka se tady udělá. Tyjo, jde ti to SpongeBobe? Jo, já vím, já jsem úplně profík. Počkej, co bych tady mohl sníst? Ne, Patriku, nejest tady nic, jo, budeš to muset vydržet. No, ale já mám takový hlad. No, to vydržíš. No tak počkej, tak tím pádem já se půjdu něco objednat, protože mám hlad. No, no počkej, ale stejně pro ně musíme dát pak ten hambáček. Sepiáku! Ale jo, dělám jenom jeden masakr, už vypadá, že už bude asi hotový, lidi, počkej, tak já ho tady takhle vezmu. Dělej. Teďka tady rychle naházíme takhle ten hambáč, tradá. Tak a už to vypadá si, že mám ten krabí hambáč hotový. Hej kluci, přestaňte si tady hrát na opravdové SpongeBoby teďka. Patriku, tady máš ten hambáč a ten dáme tomu, jo, tomu Neptunovi, teda Posejdonovi, jo? Mňám, tak já ho jdu sníst, takže... Ne Patriku, hlavně ho nejez, jasný? Ne Patriku, nejez ho! Ježiš, dobré, tak jo, teda jít nebudu, no. Tak pojď, kocourku Sepiáku, pojď, vstavej. Jež, no. Dělej, trvá ti to. Dobré, vy jste zase chytří oba dva zás. Tak a jdeme to dát tomu Posejdonovi a Patriku. Já ti říkám, ne, že ten hambač po cestě sníš. Jo, samozřejmě. Mňam. Ej, nežer to. Co, já ho nejím. Hvězdo jedna. Co děláte, já ho nejím. Pojďte si oba dva, pojďte. Nech toho, ty hvězdo blbá. Ježíš, Sepiáku, nemel. Hej, Posejdone, jsme tady. Posejdone. Ano, a máte pro mě ten krabí hambáč? No jasné, máme pro tebe ten krabí hambáč. Hej, Patriku, dej tady Posejdonovi ten krabí hambáč. Jaký krabí hambáč? Patriku, děláš si ze mě srandu? Ale já vůbec nevím, ty si ten krabí hambáč fakt snědl? No, je tam... nějaká určitá možnost, že jsem ho snědl. Patriku, ty si ten krabí hambač měl nést tady těch 20 sekund po cestě a ty si za těch 20 sekund stihl ten krabí hambač sníst? No ale však si věděl, že mám hlad, tak proč jsi mi ho dával? Posejdone, já to vzdávám, já nevím, jak už jako, já už nevím, jak odsaď uprchnout, už já fakt nevím. Patriku, tak jsi fakt tak bytomej, že jsi mi musel sníst ten krabí hambač? No, já se omlouvám, pane Posejdone. Ale vůbec se neomluví, já už to tady s váma nevydržím ani vteřinu, fakt já vás pošlu už normálně do světa, protože bych to tady s váma nevydržel vůbec. Teď na vás hodím tady ten poušen a už se vás navždycky zbavím konečně. Co se děje? Ty No
výborně, kocourku. Ale kluci, já jsem tak rád, že už jsme zpátky, tyjo, to podvodní vězení, to normálně, to byla hrůza. To nic horšího jsem teda v životě nezažil. Tak tahle dovolená se to nepovedla, no. No to teda, tak takovou, na takovou dovolenou už rozhodně nechci. No nic, kluci, je mi fakt venku zima, já jdu domů, mějte se hezky, čau. Jo, já tež mi zim, čest, čest. Líbilo se ti dnešní video a chtěl bys vidět více podobných videí, tak vlevo na obrazovce máš další dvě videa, na které se můžeš kouknout. A pokud chceš, aby ti už neuniklo žádné nové video, tak dole klikni na tlačítko odebírat a hnedka vedle na tlačítko zvonečku, ať vidíš všechny videa jako první. Jinak ten nejlepší merch najdete dole v popisku, anebo na stránce www.daloshop.cz. Právě jsme tam spustili novou kolekci, takže si ji rozhodně nezapomeňte koupit, ať vám to stihne přijít ještě do Vánoc. Mějte se hezky a zatím ahoj!